včera Rada Libereckého kraje odsouhlasila program pro letošní rok, kde zájemci o tuto podporu budou moct žádat v termínu již od 28. února a konečný datum podání je 16. března. V současné době tam máme obnos 25,2 milionů korun a tak, jak jsme už loni nastartovali, tak opět jsme obnovili v loňském roce a letos držíme, tak je tam i podpora pro svazky obcí, to znamená 20 milionů pro obce a 5,2 milionů pro svazky. Výhodou tohoto programu je to, že pokud by někde něco bylo nedočerpáno, tak se to dá prolínat, to znamená, dá se to překlenout z mikroregionu na obce nebo naopak z obcí na mikroregiony. To, co je asi důležité tady zmínit, je, že z našeho hospodářského regionálního výboru zešlo novinka ta, že budeme podporovat nové i elektronické úřední desky, které doposud nebyly a dneska to je takovým tím oblíbeným tématem všech samospráv, které o to mají zájem, kde vlastně si pomáhají tím, že nejenom své webové portály zveřejňují na svých stránkách, ale můžou to i pro občany dát veřejně do veřejných prostranství. A druhou změnou tam je potřeba zmínit, že bodová alokace na veřejná prostranství se posunula o jeden stupeň, to znamená, pokud tam bylo do dneška nějakých 5 bodů, tak dneska za veřejná prostranství z výboru zešlo tendence na 10bodovou škálu, takže to je asi potřeba teďka tady opakovat. To, co nadále zůstává, je, že obce mohou žádat na obnovu a údržbu venkovské zástavby a občanské vybavenosti, na komplexní úpravy návsi a náměstí, na obnovu a zařizování veřejné zeleně, dále na opravu a výstavbu místních komunikací, chodníků, veřejného osvětlení mostků, zálivu autobusové dopravy či parkovišť i na péči válečné hroby. A ty mikroregiony, tak ty tam mají hlavně dvě základní kapitoly, která alokace slouží na vzdělávání a poradenství oblasti rozvoje venkova a obnovy vesnice. A druhou škálou je integrované poradenství a projekty venkovských mikroregionů. Takže tolik program obnovy venkova pro letošní rok. Ono vlastně stručně, že na základě nějaké dohody mezi radními ze včerejška budeme ještě v dubnu při rozdělování úspor z roku 2021 zvažovat případné posílení těch programů v dotačním fondu, které budou mít největší převisy, což je tradičně i případ programu obnovy venkova. Takže je to vypsáno tak, aby jsme tam případně mohli ještě doplnit nějaké finanční prostředky, protože předpokládáme, že budeme úspory z loňského roku rozdělovat právě na dubnovém jednání zastupitelstva.